přichází. Bude na ty schody teď? Ne, teď přinese paní na. I'm here to receive drink for my friends. I'm receiving drink for my friends. I got it. It's this fine. I'll start the delivery to my friends. Jak možná jste postřehli, že se asi mu ptali, jestli je to v pořádku. Klidně můžeme zatleskat, děkuju moc. Má zájem na to, aby nás neotrávil. A jakmile vlastně on na prostě cítil váhu toho tálců, věděl, že už je může trošku semřít, že může ten tálc stisknout. I came for delivery. Přišel na správné místo. So thank you very much, Asimo. Excellent. A zase přijde poplanek na táce na stole, jakmile ucítil protitlak té desky, z toho věděl, ano, jsem na správném místě, mohu ten tác pustit, protože nikam nespadne. A zase při plnění toho úkolu se řídil tou sítí značek, věděl, že musí projít mezi tam 4 značkami, dojít se polohu stolu, stejně jako polohu toho pomyslného baru, vlastně měl předvolenou do paměti, takže věděl, kam má jít.